Několik komunikací na území Prahy, kterými denně projíždí velké množství dopravních prostředků, teď procházejí rekonstrukcí. S tím jsou samozřejmě spojená dopravní omezení. Na vedení Prahy se kvůli tomu snesla kritika opozičních zastupitelů. Podle nich totiž vedení města nezvládlo opravy koordinovat tak, aby doprava nekolabovala. Českobrodská v kombinaci samozřejmě teďka s uzavírkou, respektive s omezením Štěrbolské radiály, to je naprostá tragédie. Myslím si, že každý, kdo přijíždí do Prahy z východu anebo bydlí ve východní části Prahy, tak zažívá kolony, které ještě nikdy nezažil. A jestli toto je ta koordinace, tak jsem opravdu velmi nemile překvapen. Vedení města se ale hájí, například opravy Vinohradské ulice zatím probíhají bez problémů. Štěrboholská spojka je ale příliš významnou komunikací, než aby se její opravy obešly bez omezení dopravy. Samozřejmě, že u Štěrboholské, kde omezujeme pruhy na 2+1, tak je to tak významná komunikace, že nenajdeme dostatečné kapacity objízdných tras, ale zrekonstruovat se to musí, takže samozřejmě, že tam vznikaly třeba ráno půlhodinové kolony, ale je to způsobené tím, že prostě Štěrboholská je jedna a vedle není nějaká velká komunikace, která by to mohla nahradit. Vedení města dodává, že o opravách informovalo řidiče i dotčené městské části včas. Probíhala velká příprava, zmiňoval jsem to na tiskovkách už před 2 měsíci, takže všichni o tom byli informováni pomocí médií, případně pomocí měsíčníků městských částí, takže si myslím, že jsme nic v tomto případě nezanedbali. Opravy Štěrboholské spojky by měly trvat až do října tohoto roku. Kromě Českobrodské se pak opravy letos nevyhnou ani Prosecké, Strakonické, Poděbradské a Kutnohorské. Jan Varga, Televize Praha.